den. Nahrávám vám, jo? Taky zdravím, prosím, zvířátka až nakonec, jo, dneska. Můžeme začít? Školu nám v říjnu zavřeli, my jsme to takhle nechtěli, co napad, učíme z domu dál. Učíte něco? Chystáme pro vás cvičení, video, taky odkazy, kdy se váš mít vysílá. Sedím u svého kromku, vysílat začínám. Tak myslel, že nám ten knihá, tiše se modlívám. Online, vysílám online, vyjíždím stále, co zlepšit mám. Emi, seš na tadě? Sleduj. Haló, tak si tam. Mikrofon pusti si, je už tě mám. Dobře, co vás napadá dál? Tahle ta forma výuky klade si velké nároky. Počítač, tablet a mobil mít. Já tě neslyším, Aničko, zblíž mikrofonu. Snažíme se vám vysvětlit, že musíš všechno procvičit, posunout se pak můžeš dál. Dětka, toto nemyslíte vážně. Otevři knihu se šity. Začni teď přípravou. K termínu úkol odešli. A nebo samou volou. Online, na síti online, tak dnešní škola dnes vypadá. Děcka, vydržte to, máváme. Mějte se hezky. Ahoj, ahoj. Ježišmarja, tady jste. Rybičky, ukazujte rybičky.